Wow, zdravím vás u druhého dílu Slither. Jo, před chvilkou jsem to hrál. Jestli si pamatujete, tak v prvním díle jsem měl jednu čárku Wi-Fi. Teď jsem šel do jiného pokoje, mám plno, takže schválně, jestli to bylo to Wi-Fi. Takže, ještě jsem to hrál před chvilkou. Měl jsem tady 1532 tisíc, já dneska blbnu, takže se omluvte, 1500 jsem měl, takže je docela dobré, ne? Takže vrhneme se na to, po naučení nebudeme jezdit mimo hopu, aby se to nastavilo jak první díle. Každopádně jdeme na věc. Jak si můžete všimnout, tak jsme nějaký malý. A už se to tolik nelaguje, takže to, anebo ta hra je moc náročná. Ono to totiž trošku posekává. Oni tam i lidi psali, že se jim to trošku seká, takže ale já nemyslím, že by to bylo tabletem, ale to, tou hrou, že není dobře optimalizovaná. Minulej díl byl takovej ostřejší, jak jsme tam zabíjeli. A teď mi to nějak nejde, protože mám v usnadnění zapnout, aby se to přibližovalo. Takže to asi budu muset vypnout. O, Lucifera jsme dali na prvnou ránu. Už to žereme tady. Ne. Vypni to, šejka, každý známe, nemusíš nám to tady připomínat. Ach jo. Jdeme dál. Takže, dnes... Ty vole, víte co? Já jdu vypnout to přibližování, protože mě už to fakt štve. Čekejte chvilku, já ho tady killnu, teda on spíš mě. A já to jdu teda stříhnout a dovypnout to usnadnění, protože fakt mi to štve. Tak, jsem tu zpět, je to vyplý, už nemůžu přibližovat, tak je to dobrý. Jdeme dál. Play online. A teďka už můžu speedovat jak chci, pokud teda to půjde. Pokud co je? Nechce speedovat, už. Jo, já už vím, proč nespeeduje. Jsme moc malí, ochu. Je to malej čert. Bacha, jídlo není už. Pryč. Tam bocať. Nevím, jestli tady jsou taky skiny. Zatím žádnýho jsem neviděl. Zatím vidím jenom nějaký barvičky. Ty vole, tento jak natírá nás. Ty vole. Tak tu ten nasejme, to už je jasné, toto ne teda. Dneska nám to nějak nejde. Dneska ne. Zeslabím to, ať tam tady nehraje shake. Protože to všichni známe shakea, každej to hrál. Zkusíme sejmout tu kokolou, vole, nebo co to je. Tak už nic, tak jsme zas malí. Ty kraso, co to bylo, já jsem ani nic nedělal. Já jsem koukal na ten žebříček, to je tady vpravo nahoře. Tak to vůbec nevím, co to bylo. Ty, co to je, já nic nedělám a umírají. Tak to jsme nějaký dobrý. Pecka! Včerejší, ten Slither.io jsem natáčel včera a vydám ho možná zítra. Protože včera byla středa, to jsem natáčel ten první díl, dneska je čtvrtek, to vydám v pátek. Ten první díl vydám v pátek.
Ono je to lepší točit jako hned tak za sebou. Pokud náhodou slyšíte hodiny, tak jsem tady v jedné místnosti, kde ťukají hodiny nebo co dělají. A zatím nikoho tady nevidím. Ale víte, co mi mrzí? Že na té mobilní verzi se neukazují hráči na té minimapě. To je jako docela ošklivý od nich, že to tady nepřidali. Omlouvám se za ty zvuky, co tam furt klepe. To je tím, jak prostě... protože ten mikrofon je zabudovaný v tabletu a ten tablet snímá, i když třeba klepnu na obrazovku, tak vy slyšíte, jak jsem klep, protože ten mikrák je skoro jako kdybych klep na ten mikrák, takže se moc omlouvám, pokud vás to... Ne, mimo mapu ne, minule se nám to vymstilo. Mimo mapu se nemůže. Ježíši. Mimo mapu se nevyplácí. Tak tady se to laguje tím největším hnusákem. To jdu, čau. Speedy. Nevím, proč se to tak laguje. Tak to nebylo internetem, ale tím, že ta hra blbě optimalizovaná. Protože náročnější je Gangstar Vegas a ten to utáhne úplně v pohodě. Zkusíme toho Snakea, anebo ne. Slither.io musí být. Pane mi se, že tady nejde odolovat a přibližovat. Ne! Ono se mi to laglo! Cože, vypadni! Nečum tady! Ach jo! No nic. Já už bych se s váma rozloučil. U hry Slither.io budu natáčet v okolo 10 minut. Protože to by pak vás přestalo bavit. Takže já to budu takhle točit po dílech. A mějte se hezky, pokud se vám moje video líbilo, dejte like. Popřípadně, pokud chceš vidět další moji tvorbu, dej odběr. A u dalšího videa se mějte. Zatím čau.